Takže čau lidi, já vás vítám u nového videa z Minecraftu. V tomhle videu vám ukážu, co jsem trošku udělal za kamerou a budeme asi prozkoumávat nějaké caveky, protože jsem si udělal nějaké pickaxy a trošky. Taky si tady vypěkám už jídlo. Tak, je tady. Takže máme všechno, co budeme potřebovat na nějaké prozkoumání těch cavek. A teda začnu tím, co jsem udělal za kamerou. Tady jsem kopal doly, až na úroveň 11. Protože jsem si říkal, že to není moc nic, co byste chtěli udělat na kameře, tak jsem to vykopal takhle. A začal jsem trošku kopat tam, ani jsem tam nenašel. Takže můžeme zkusit trošku kopnout sem. Našli jsme aspoň uhlí teďka. Ale nenašel jsem žádné diamanty. Ani bych je nevytěžil, nechal bych je na video. Takže uvidím, co po tomhle videu, jestli. A zase budu chvilku těžit. A uvidím, jestli nějaké najdu. Pravděpodobně asi ne. Protože na ně mám nějakou smůlu. Ale když se podíváte do inventáře, mám 3 pickaxy a tolik torček, takže mám hodně věcí. Kdyby náhodou nějaké bych našel, tak hnedka pak natočím další video. Tohle video natáčím v ten den, co jsem vydal to první. Vydal jsem ho v 7 hodin ráno dneska. Ale nikdo se zatím na něj nepodíval. Což jsem ani neočekával, že by se na to někdo podíval. Hnedka takhle brzo ráno, ale uvidím. Třeba se na to někdo podívá. A ještě jedna věc, co jsem udělal za kamerou. Takže jsem rozšířil sugarcaneovou farmu a i tu bramborovou. No rozšířil. No sklidil jsem ji a zasázel zase ty. Tady vidíte sugarcane už. Je tady po větším obvodu. Tak to tady zasadíme a ještě vám ukážu tu farmu. Takhle to vypadá. Tady jsem trošku rozšířil, sklidil to, tam už zase něco vyrostlo. A zase to budu dělat vždycky po kameře, budu rozšiřovat tu farmu. Uvidím a se jdeme podívat do jeskyně. Tady tu jeskyni jsem našel, když jsem byl u té farmy a řekl jsem si, že by bylo dobré ji prozkoumat. My jsme tu něco nenašli. Nějaké diamanty třeba. Já jsem se lekl. Zkusím ji celou prozkoumat. Uhlí nebudu brát, to budu brát za kamerou. A slyším skeleton, jak po mě střílí. A na Javě skeletoni nejsou žádný problém. To jsou na bedrocku až. Takže uhlí budu brát za kamerou, protože uhlí je vždycky hodně. A nechci ho brát na kameře. Plně by to zabralo polovinu toho videa, jenom těžení uhlí. Takže asi tak. A jakož jsem neviděl ještě žádné komentáře, tak nevím, jak se vám video líbilo, nebo nějak tak. A tady je fakt hodně uhlí v téhle jeskyně, takže se už tak vrátím, až donatáčím tohle video. Je to vlastně hnedka vedle mojí bejsky, takže se nemusím jít nikam daleko. V příští epizodě bych chtěl asi postavit barák. Už nějakou základnu.
A mám v plánu to asi postavit tady jako, tady, nevím co to je za kámen teďka, ale tady z granitu, andezitu a dioritu, hlavně z toho dioritu, ten se mě líbí nejvíc. Udělat z něj takový ten, nevím jak co to jmenuje, takový ten polished, nebo polished granit, no. Polished diorit a hlavně ten diorit a andezit. Z andezitu plánuju udělat stěny a z dioritu podlahu. Takže to nafarmím za kamerou, aby jsme měli nějaké ty materiály. Zatím jsem nenašel tak hluboko, abych našel diamanty v těch jeskyních. Myslím si, na konci tohohle videa už budeme mít, no tady nic nebylo, plný železný armor. Vylezl. Takže už budeme mít pořádně jako správné nástroje na začátek. Doufám, že najdeme nějaké první diamanty v tomto videu. Jak jsem říkal, tohle video natáčím v tu středu, co jsem vydal, to první video. Protože jsem nevěděl, co dělat, tak jsem si řekl, že půjdu natáčet. A jsem si, že to byl dobrý nápad. Půjdu se podívat tady po těch různých těžkách. Videa budu střílet jenom, když třeba umřu, nebo půjdu farmit nějaké materiály. Abyste neviděli zbytečné věci, jak třeba těžím dřevo, anebo se vracím zpátky pro moje věci. Naštěstí oni jsou úplně leví, ti skeletoni v učavě, takže se vůbec nemusím bát, tady to trošku osvětlím. Ale netěžím tady ten iron. Myslím si, že ironu už máme víc než dost. Ale pořád je lepší ho vytěžit, než aby jsme ztráceli. Už jenom teďka si myslím, že z té cesty už máme na armor, to jo. A i na štít, a i na všechny věci, co budeme potřebovat. Jsou tu dva creeperové, tak já zkusím nějak zabít, co? Něco dost mám ujal. Jak mě hitl. Nechci skočit, protože oni jsou taky docela blbý. Ještě tenhle. Jo. Nechal jsem se hitnout, omylem. Ještě tady někdy byl ten tady. Jo. A další.
Tak tady se nám ti odpálili. Co jsem našel? Kejvku. Bro. A dívám se, nevidím diamanty, ale půjdu tam, vidím zlato. Nějaký zlato jsem našel za kamerou. Tak ten trik mě jednou naučil kamarád. No. Jau. Ježišmarja. Jestli to bylo dobré. Jo, má věci. A tak to budu muset skočit, no. Přejdl jsem to předtím, přejdu to i teď. No ten není nebezpečný. Snad máme všechny věci. No, vystřihnu to, aby jste se nedívali, jak tady prostě běžím. Jsem si to bude lepší. Ale si to mám. Teďka už. Já jsem se. Ale co rozhodit. Dobrý. Nějaký redstone. Tam voda. No. Možná si říkat, že mě nešel položit blok. Že zase umřu. Ale neumřel jsem, což je vždycky dobré. Tady těch prvních epizodách bych si chtěl hlavně nafarmit hodně ironu a tady těch věcí. Abych to nemusel dělat. Abych to nemusel dělat do budoucna. Naštěstí ten Scarson je úplně blbej, protože neskočil do lávy. Takže... Jo, napis. Už jsem viděl tu modrou, jsem si říkal, co jsou diamanty, ale... Podívám se, kde jsme, ta výška. 10, no. No, bychom nějaké diamanty najít. No. No. Musím teďka vyskočit nahoru. Nebo... Dobře, že jsem tomu skeletonu, jak je blbý a potom tady skočím sám. Chci si nafarmit nějaké to kamení, abych to mohl zablokovat tu lávu. Já tady za kamerou zblokuju všechno tu lávu a půjdu tady načeřit nějaké to uhlí, ale myslím si, že uhlí máme víc než dost. Takže to až bude nějaké problémy, tak to za kamerou natěžím, aby ho nemusel těžit na kameře, ať můžu prostě stavit nějaké projekty. A stejně můžu dostat.
Nevidím žádné diamanty. Zlato, to se vždycky hodí na zlatý jablka. Asi nevím, čemu jinému je zlato v téhle verzi. Jo, vlastně. No tak. Tady to bude trošku těžší. Se dostal přes to lávové jezero, co to je? Já vůbec nemůžu plavat. Dobrý. Tam je další. Kdy na trhliny nemám nejradši. Nic nechci říkat, ale pro tam ten iron, co je tam všude, tak pro ten fakt nejdu. Já kdyby tam byly diamanty, tak tam jdu. Ani pro ten lapis nejdu. Takže fakt nechci riskovat, že bych umřel a ztratil všechny věci kvůli trošce ironu. A proto nejdu. Tak to je nic. Myslel jsem, že najdeme aspoň nějaké diamanty. Ale úplně to tak nevypadá. Ale to je nějaká jeskyně, takže jo. Se zkusím dostat nějak dolů. A taky vystřihnu asi to dostávání se nahoru z té kejvky. Protože to taky není moc záživná aktivita. A tím nacházíme super věci, ale nenašli jsme žádné diamanty. Já jsem si viděl tu... Diamanty, já je tam vidím. Tak jsme našli naše první diamanty. Což je super, že vlastně už v druhé epizodě jsme našli diamanty a budeme mít moc diamantový krumpáč. A to bude pak už všechno hodně jednodušší. Zablokuju tu lávu. Zablokuju tu vodu. Ať mě nesjedou do lávy. To je naše první diamanty. Ještě vytěžím to na redstone. Tak. Ještě je. Se podívat. Teď kolem té lávy, jestli tady nenajdu ještě nějaké.
No. Na to kašle. No, nevidím tam žádné diamanty, takže tam asi nejdu. A zkusím tady prozkoumat všechno. Ještě tam mapy. Jsme v 21. minutě, což některé ty věci vystřihnu. Ještě jsme naše první diamanty. Jo. Jo. Co tam bylo to? Jo. Jelikož vidíte, jak jsem špatný hráč. Ještě jeden. Jsem dal 360. Mám sledníček ten grebu. A jsem úplně ve stresu. To je Andesi, mám to vypadá úplně stejně jak téhle verzi. Tak vezmu si to. Ježišmarja, tak. Úplně nejde. Já slyším pavouka. No, nevidím. Já myslím, že toho redstone máme až dost. Ale pořád ho budu těžit, protože za ním může být diamanty. Já, vidíme. To bude asi jediná epizoda, kdy takhle půjdu do kejvky. Já pak budu branchminovat. No. Jo. Tam půjdu z druhé strany, jo. Ale co to? Ale bych šel si pomoct té kejvky. No to, nechám v tom videu. Já se může stát ještě hodně věcí. Ježišmarja. Ježišmarja, to mě nedělej. Ale to jsem to dostal na tak málo HP, paní. Ještě, že tady je tak rychlé healování v téhle verzi. A půjdu už nahoru. Kašlu na to. Chci dostat domů.
A teda za kamerou budu zase minovat. No tak tady to vystřihnu, protože jsme 252. Jo? No, já to věděl. Ono jsme pod vodou. Až tam vidím povrch. A musel bych plavat trošku rychleji. Nevím, proč plavu tak pomalu. A to kašlu, asi nedostanu nahoru. Bylo strašně pomalu. A vidím povrch, rychle, dělej. Jo. Já my jsme dneska doma. Ho. Dělej. Ne, on jde za mnou. Ne, s tobou. Tak. Tak, to bylo něco. Bojím se. A uklidím všechno do cestek a dám něco vypalovat. Hlavně si udělám diamantový pickaxe, máme 5 diamantů. Budu mít hodně prams. Mám asi týden. Tak. Jsme se vyspali, jsme všechno zvládli. Já to jen uklidím, sklidím a ukončím tohle video. Myslím, že to bylo docela dobré, šli jsme diamanty první. A máme hodně železa, takže se máme za kamerou vypékat. Udělám si kovadlinu a všechny tyhle věci. Ještě za kamerou získám nějaké ty materiály a co. Všechno. S čím budeme stavit. Tak švůrky nám narostlo hodně. Na tu dobu. Co jsem byli pryč. Tak zasázím to, myslím si, že tohle bude všechno, co budeme potřebovat jako sugarcane farmu. Tohle jako roste fakt hodně. Rychle. No tak to je podobně dlouhá sugarcane farma a ještě sklidím normální farmu a zasadím. A ukončím tohle video. Myslím si, že po další sklizni už tato farma bude dokončena. A to je asi všechno. Takže doufám, že se vám líbilo video a